že asi s dcerou vymysleli krvetárium. To je ona jedna lítá a druhá sedí. Samozřejmě k tomu potřebují nějaký vercajk. Tak si k tomu koupili takovouhle odsávačku. Akorát, že je tak velká, že by to možná vysala i ty krevety. Tak jsem udělal takovou jednoduchou redukci. Hodinový tisk z PETG, 2,5 dírky. No už je tady. A tomhle. Čup. A to je řešený. Může odsávat, může čistit krvetárium.